No takže čo lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to bude zase video z Pets Go. A no, jak můžete vidět, mám celkem dost hugeů, jsem se nakoupil. Protože, jestli víte, že jo, minulý update tak vyšel ten T-Wing. Takže já jsem si na začátku updateu koupil ten Mosaic Pack, nebo jak se to jmenovalo. A z toho mi padlo Huge. To jsem prodal a mám z toho gamu, no. No, teď moc gamu nemám, ale měl jsem. No, tohle video nebude spočívat o tom, že budu flexit s mýma hugema, ale bude spočívat v tom, že ještě před tímhle videem jsem měl 4 miliony gemů. Tady mám jenom 66 000. A proč? Opening! Takže to už je reverse, ok. Jo, no trošku se to seklo, jenom trošku, joj. Tak ale to by byla docela dobrá miniatura. Co to sakra je? Jo. Takže padly nám jenom 100 000 a milion. Ale 25 milionů pár, ok. No tak tohle bude docela zasekaný. No tak jdeme dál otevírat, víš co. No. A tohle bude hodně zasekaný. Milion, 25 milionů, no, asi tam 25 milionů tam je asi jenom jednou, to je docela trapný. No to je jedno. Doufám, že mi padne aspoň ten Axolot divnej. No, 850 milionů nevím, jestli mi úplně padne. Ale tak s těma hugema si myslím, že by mohl. Takže myslím to štěstí, že jak z nich mám. Dobrý, konečně, no. Jako nějaký 850 milionový Axolot to moc nevypadá. Ukaž mi čas. Jo, to se, aha. Tam se to neukazuje, ok. Dobrý. Open 99, no, tak jako za chvilku už máme konec, zatím z toho moc nic napadlo. Jo, pěkná strajda. Máme tady 25 milionů a to je všechno. Dobrý, no. To už se seká, no, skoro, to je jedno, prostě nevím, to je jedno. Dobrý, no. Milion tam asi bude mít určitě, a 25 milionů nevím. Jo, přesně tak, 25 milionů tam není. Já jsem měl co vůbec zapojit neaktivovaný. No, mám, já ještě něco ukážu. Já mám aktivovaný tady to. Ten 8x lak, takže no, docela blbost padají. Tady, kdyby byl huge, by to bylo hodně hustý. No, milion. Tohle video je docela prázdný, takže možná ještě aktivuju nějaký věci a ještě něco se otevřem. Dobrý, takže máme
Jo, všechno 5krát a ten instant push 4, no, to je jedno. Jdem otevírat, jestli nám co padne, bude to hustý asi, já nevím. Mně přijde, že ty instant pushny 4 trošku jako nerfle. Že tam teď padají takhle jako trapný taky třeba 170 000. 620 000, kámo, to dřív prostě z těch instant pushných 4 jako nepadalo. To je taky divný. No, jedno. Trapný pěkně, okay. Dobrý, no, tak asi nic nepadne. Ale to nevadí. Udělali jsme se opening, který mi stál 4 miliony gemů a padla mi úplný hovno. Dobrý, no. Tak. A to se vám sloučím a zatím čau.